A kdo to bude platit? Mrtví, mrtví. Jenomže si zapomněla zavřít okno. Máš křivé nohy. To nevíš, že jsem na tom založila svou osobnost? Svaž si nohy v koleno. Prima. To se musí trochu procvičit. Dones mi vodu. Rehabilitační středisko. Umři, umři, umři. Umři, umři, umři. Oh. Cítíš? Co zas? Jak ten život prchá? Téma, že jsme doma. Řekni. Co pořád máš? Tak řekni, že je to prýma, že jsme doma. Tak tobě to vadí. Nevadí. Tak řekni, že je to prýma.